Takže nazar, parto, my tady máme holky z Plzně, z DHC, no a uvidíme, jak vypadá taková wild macarena. Vyhrajete? No, jako, my jsme teď prohráli jeden zápas, ale chceme vyhrát. A co na to nosorožec? No, je to pravda. Holky, máte nějaký pokřik? Jo. Máme. Můžete nám ho ukázat?